Když mluvíme o Římské říši, mnoho z nás si představí asi něco takového. Go back and fight! Shut the gate! Jenže ve skutečnosti většina významných událostí, které se v tomto starostátě děly, rozhodně nebyly k smíchu. Největším důkazem proto může být vláda jednoho z nejobávanějších panovníků tehdejší doby. Ale možná i vůbec. Seznamte se, Caligula. Gaius Caesar Augustus Germanicus, později přezdívaný Caligula, se narodil 31. srpna roku 12 našeho letopočtu matce Agrippině a otci Germanikovi. Oba jeho rodiče budou v jeho životě hrát významnou roli, která ho ovlivní na dlouhé roky dopředu. V době jeho narození přichází na římský trůn zapšklý císař Tiberius. Zapšklý proto, že se o vládnutí vlastně nikoho neprosil a byl do císařského paláce protlačen jeho matkou za tak zvláštních okolností, kdy kolem tehdejšího císaře Oktaviána začali umírat všichni potenciální nástupci, až zbyl jen chudák Tiberius. Jeho vláda nebyla v Římské říši nikterak populární. Tiberius byl šetřivý, zvyšoval daně a omezoval pravomoci senátu. Rovněž nebyl nikterak pohledný a údajně nebyl ani zásadně dobrým rétorem. Následně se ukázalo, že se mu ani příliš vládnout nechce a odešel do dobrovolného exilu na ostrově Capri. Své armády vložil do rukou tehdy velice populárního synovce Germanika, který oplýval všemi dobrými vlastnostmi, jež Tiberiovi scházeli. Pro představu, kontrolovat armádu tehdy znamenalo mít moc. Mít tolik moci, že jste se mohli stát panovníkem v podstatě přes noc. Germanicus si toho byl vědom. Věděl, že mu Tiberius do rukou dává opravdu ohromný kus moci. A byl na to patřičně hrdý. Takže i v moment, kdy mu skupina důstojníků nabídla podporu ve snaze o svrhnutí Tiberia, Germanicus odmítl. Důstojníky nechal ukázkově popravit a pokračoval ve své věrnosti panovníkovi. A tak Tiberius vládl dál. Jenže Germanicus, který v té době bojoval v Sýrii, záhadně onemocněl a po krátkém čase také umřel. To znamenalo velké otřesy v Římské říši. V Tiberiovi si začala nacházet místo paranoia. Každého považoval za nepřítele. A když mu začala vyhrožovat i Germanikova manželka, jelikož si myslela, že na smrti jejího manžela měl císař podíl, tvrdě ji, ale i její dva syny, potrestal. Jediný, kdo zůstal z Germanikovy rodiny pod císařovou ochranou rukou, byl Caligula. Ten již od raného mládí za císařem chodil a vytvořili spolu jakýsi přátelský vztah. Proto nikoho nepřekvapilo, že když Tiberius o několik let rovněž záhadně zemřel, mimochodem se to stalo v moment, kdy se po dlouhé době vracel znovu do Říma, se v jeho zápěti psalo, že nástupcem se má stát právě Caligula. Dodnes nikdo neví, jak přesně Tiberius zemřel. Některé historické prameny dokonce hovoří o tom, že Tiberia nechal zavraždit jeho chráněnec Caligula, aby se k moci dostal dřív. To je však jen domněnka. Každopádně v závěti se k vzteku Caliguly nepsalo pouze o něm, jako o nástupci. Nýbrž v ní Tiberius zmiňoval i jeho vnuka Gamela. Moc si měli rozdělit rovným dílem. Caligula zatahal za nějaké nitky, které za ty roky nastřádal, a senát, zčista jasna, prohlásil závěť za neplatnou. Caligula se tak stal jediným císařem celé říše. Aby to však nevypadalo příliš podezřele, nechal Gamela adoptovat. Nyní však byl neomezeným vládcem on. Začátek jeho vládnutí vypadal v podstatě mnohem liberálněji než vládnutí Tiberia. Snížil daně, zvýšil vojákům žolt a snažil se co nejvíc zavděčit své zemi. Tam se těšil extrémní popularitě.
Jednak proto, že jeho otec byl v říši slavnější než snad sám císař, díky jeho válečným úspěchům, však ale také proto, že se konečně zbavili toho hrbatého, hrabavého a asociálního Tiberia. Tiberius neměl v říši zrovna dvakrát dobré jméno. Jenže, co čert nechtěl, na několik měsíců Caligula náhle onemocněl. Dodnes se vedou spory o tom, co se v tomto období dělo. Nejpravděpodobnější je vysvětlení, že Caligula dostal zánět mozkových blan. Několik měsíců se válel v horečkách a když se konečně uzdravil, už to nikdy nebylo jako dřív. Spustil se teror. Jeho osobní garda, takzvaní pretoriáni, začali ve velkém zatýkat a vraždit jeho odpůrce. Jako první to schytal Gamil, tedy jeho téměř spoluvládce, ve kterém viděl Caligula obrovskou hrozbu. Když se zbavil jeho, vyšlápl si na pretoriánského velitele, Makra. Makro byl císaři naprosto oddán, jenže ten však měl za to, že proti němu chystá komplot. Caligula poté vytáhl válčit proti Germánům. Armáda lačnila po boji a válečných úspěších. Císař věděl, že má-li se udržet u moci, musí armádě splnit, co jí na očích uvidí. A tak vyrazil na sever. Když Germáni však uviděli tu strašnou přesilu, stáhli si daleko do vnitrozemí. Caligula zuřil, nemohl s tím však pranic udělat. A tak vzal pár zběhlých Germánů ve své armádě, poslal je přes řeku, aby se schovali v křoví. A pak poslal vlastní vojáky, aby je povraždili. Takto to udělal několikrát, pak vyhlásil velké vítězství. Nasypal zbylým vojákům do kapes pár peněz a vrátil se zpátky. Jeho veleválka byla dokonána. Když se vrátil, zjistil, že už nemá z čeho brát. Všechny úspory jeho předchůdce už rozházel. Začal tedy brát všude. Začal pořádat aukce, kde prodával naprosto bezcenné předměty, jako třeba džbán, ale nastavil tak šílenou vyvolávací cenu, že z toho šel celý sál do kolen. Bohatí měšťané si však císaře nechtěli znepřátelit a tak takové věci s radostí kupovali. Dokonce se mu podařilo pár takových měšťanů úplně dostat na mizinu. Zároveň znovu zvedl daně, sebral senátu pravomoci a u toho všeho pokračoval čistky. A to jak v armádě, tak v politice, ba i mezi pouhým lidem. Nakonec se Caligulovi senát znelíbil tak moc, že začal jednotlivé členy obviňovat z velezrady a obdobných činů. Mučil je, konaly se veřejné popravy a smrt byla cítit téměř všude. Caligula si byl tak jistý sám sebou, že udržoval incestní vztahy se všemi svými sestrami. V roce 40 se Caligula stal středem pozornosti díky svému významnému a značně kontroverznímu přístupu k náboženství. Jeho politické směřování v této oblasti se odlišovalo od politiky jeho předchůdců. Na veřejnosti se císař objevoval v různých šatech, zobrazujících polobohy a bohy, jako například Herkula, Bakcha, Merkura nebo Apolóna. Navíc se nevydával pouze za mužská, ale také za ženská božstva. Tato prezentace vyvolávala mnoho diskuzí a kontroverzí. Bylo jen otázkou času, než se část jeho přívrženců obrátí proti jeho běsnění a pokusí se jej zastavit. Spiklenci se, a to se mu nakonec stalo osudným, objevili i v jeho vražedné osobní stráži, u pretoriánů. Všem na očích Caligulu probodli tři válečníci, kteří následně zavraždili i jeho manželku a dceru. A to obzvlášť drastickým způsobem. V říši propukl chaos, ale diktátor byl svržen.